to vypadá takhle, tak pojďte si se mnou dělat Get Ready With Me. Začínáme primerem od Catrice, má to být ta napodobenina elfu, potom obočí. Jestli, guys, nevíte, jak se dělá obočí a chcete prostě basic one, jak mám já, tak klidně napište, já něco zkusím udělat. Umím i s pomádou, ale to neumím tak perfektně, jo. Ale moje basic brows, který mi vždycky udělá hezčí jako tvára, tak umím. Teďkom novinka od Maybellinu, tento úžasný make-up, který miluju, je dobrý pro suchou pleť. Fakt mi to udělá glowy skin, miluju ho. Nová věc taky od Maybellinu, tato konturovací tyčinka, taky hezky se konturuje, mám i na ní recenzi na účtě. Rare Beauty Blush, všichni známe, všichni víme, jak je pigmentovaná, milujem, koukněte na to. No, tak už jdeme na stíny, dneska se budeme dělat takový neutrální hnědý stíny, začínáme s paletkou Rival Loves Me, teď pokračujeme s NYX paletkou a takhle to budeme tak nějak střídat, aby se tam jako měnily barvičky a byl tam hezký přechod mezi nima. Jako vypadá to dokonale. Dokončujeme to zlatýma třpitkama. A ještě linečka, aby jsme měli výraznější look, koukněte na to. Doděláme si tady korektorem nějaký věci. Já jsem opět zapomněla už co. Já vždycky korektor spíše používám, aby mi to udělalo takový, jako když se mi něco nepovedlo. Teď budeme dělat pudrovým, tvářenka, bronzer. Tato tvářenka, to je hodně silný, můžete vidět. Mary Kay pudr, za mě jeden z nejlepších pudrů, fakt jako mi to vždycky pomůže a uděláme to hezký. Řasy, guys, prostě řasy, to je moje slabina. Já vždycky úplně se bez nich cítím strašně. Teďko mi ještě highlighter, aby to bylo perfektně, abych zářila všude. A toto je konečný výsledek, můžete vidět, že mi to úplně sluší, takže papa guys.